nemá nárok. Výhodná partie, jsem já, jsem já. Skromnějšího není v celém okolí. Bydlím v Praze 4 na Lhotce. Nenosám a dokážu sníst cokoliv. Dokonce risotto v závodce. Léta se ti překulila přes 20. Mohla bys být klidně maminou. Chce to jen odvahu a čas nestrácet. Kývni nebo půjdu za jinou. Jsem totiž výhodná partie. Viděla jsi už moje fáro, na mě nikdo nemá nárok.